Přistoupíme k bodu číslo 3D a to je volba členů finančního výboru. Já navrhuji, aby členy finančního výboru byli Vladimír Urbánek a Vladimír Vrábel. To jsou Urbánka, Vladimír Vrábel, Vladimír Vrábel, náš občan, kdo se poslali. Děkuji. Aby členem finančního výboru se stal Vladimír Urbánek a Vladimír Vrábel. Další návrh z pléna. Jiří Sokol. A ještě máme možnost jednoho místa. Já bych navrhovala pana Marka Coufala a pana Romana Šebla. To nám nevíde, protože máme... Ale to nám nevíde, protože máme... Já bych ráda takže... Pane Čenka Šebla a to jmenuji. Pane Coufal. Jiří se hlásí. Já bych v tuto chvíli měl účastnit, vzhledem k tomu, že máme evidentně víc kandidátů než počet míst, tak bych poprosil kandidáty, jestli by se mohli představit, zejména ti, kteří jsou zde třeba poprvé, co tí kontrolní výboru dělat, co očekávají, co je finanční výboru. Tak Jiří, ty jsi nejzkušenější zastupitel, tak stačí. Děkuji za tuto příležitost. Já bych ve finanční výboru samozřejmě zejména dohlížel na kvalitu financování a zprávy města. Samozřejmě čekají nás některé zásadní investice, které se týkají infrastruktury, nátory v souvislosti s některými developerskými plány. Jsou tady i takové velké finanční investice, které byly představeny zejména v rámci předvolebního období. Věřím, že je důležitá sledovat, jakým způsobem teď u té konkrétní mluvím třeba o sportovní hale, kterou samozřejmě podporuji, ale myslím si, že je potřeba podívat se na to, jakým způsobem bude budovat ve soutěže, jak projektu, tak potom samozřejmě další věci. To je určitě něco, co bych v rámci kontrolní a rámci finančního výboru vzal a bych na to zapracoval, tak aby to bylo nejkonkrétnější. Děkuji. Marek Coufal. Je Marek Coufal, profesně manažer obchodních společností, bývalý obchodní ředitel, s financemi, se sledováním workflow, se sledováním investy, s nákladů výdajů jsem se profesně zabýval vlastně celý život. Tuto zkušenost bych rád použil právě v našem výboru. Stejně tak jako Jirka Sokol, bych se rád zaměřil na to, aby velké investiční akce města probíhaly pod dozorem a pokud možno co nejvýhodněji pro město. Stejně tak jsem se rád rozbíval i věcmi, které jsou něco menšího řádu, tak jak jsem udělal poslední 4 roky mimo zastupitelstvo. Děkuji. Pane Šedro. Já jsem vystudovaný ekonom, věnuji se správě majetku několika investorů, a okolo mám dvě tady majetky Kornosova. Součástí vlastně této činnosti je i vlastně řízení vůbec toho majetku, nějaký reporting těm investorům a proto bych chtěl vlastně v této funkci být dostatečně transparentní, aby se ty informace šířily tam, kam se šířit mají v daný čas. Ano a děkuji. A... Tak, jmenuji se Vladimír Vrábel, v podstatě od svých 18 let podnikám, budoval jsem několik firm, některých figur představitelstva či jednotel, takže si myslím, že mám schopnost jak dosáhnout zisku, chtěl bych rád, aby tyto zkušenosti mohl přijat do městu, aby tady ty investice byly smysluplné a dávaly smysl jak pro finanční, tak účelové stránce. Děkuji. Bych se na starosti finance, hospodaření, veřejné zakázky,
Mým úkolem zde je dohlížet na zdravé hospodaření města, na to, aby prosperovalo i nadále a na jeho hodu se tomu. Děkuji. Přistoupíme k hlasování. Budeme hlasovat nejprve o protinávrzích. To jsou návrhy. Takže jasně. Tím pádem bychom mohli hlasovat podle věci. A můžeme. Takže vyhovíme návrh hlasování podle abecedy a hlasujeme pro to, kdo je pro, aby členem finančního. Ale jsme možná neslyšeli vyjádření všech kandidátů. Pana Urbánka jsme zapomněli. Se jmenuji Vladimír Urbánek, všichni mě určitě znají. Pracoval jsem v funkci předsedy finančního výboru v období se vzdělání ekonom. Tady přiznám se, že ekonomické funkce jsem vykonával celý život. Poslední 28 let pak pracuji jako činností v oboru vedení účetní agendy, účetní věce a daní. Taky mám ještě další aktivity, které ovšem s tímto nesouvisejí. Tak, myslím, že jsme byli představeni. Budeme hlasovat o členech finančního výboru podle abecedy. Takže kdo je pro to, aby členem finančního výboru se stal inženýr Marek Coufal? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kdo je pro to, aby kdo je proti? Nikdo? Zdržel se? Kdo je pro to, aby inženýr Vladimír Urbánek se stal členem takže kdo je pro, aby Jiří Sokol se stal členem finančního výboru? Kdo je pro to, aby inženýr Urbánek, kdo je pro to, aby Roman Šebel se stal členem finančního výboru? Kdo je proti? 1, 2, 3, 3. Ano. Zdržel se? 1, 2, 3, 4, 5. A ještě se napíšu teda, kdo byl proti.
ještě jednou bych nás prodil. Tak, výsledek, kdo je pro to, aby inženýr Vladimír Urbánek se stal členem finančního výboru? Tak, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Děkuji. Kdo je proti? Zdržel se? 1, 2, 3, 4, 6, 6. Kdo je pro to, aby Vladimír Vrábel se stal členem finančního výboru? Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8. Kdo je proti? Zdržel se? 1, 2, 3, 4, 5, 7. Takže tu mám hlasovat. Konstatuji tedy, že členem finančního výboru kromě předsedkyně Zuzany Bělohradské se stává Vladimír Vrábel, Vladimír Urbánek, Marek Soufal a Jiří Sobol.